Takže čau lidi, v dnešním videu si zahrajeme Jailbreak. Dáme se jako, že budeme kriminálníci. A v tom videu si budeme snažit dostat pryč z tohohle vězení. Takže jdem zkusit najít někde cestu tady. Jo, dobrý, pustím se tam. Hele, zkusíme helikoptéru, jestli mi to půjde. Oni mě zatkli, teď nevím, co se stalo a je mi to docela jedno. Aha, takže se mi to moc nepodařilo, protože mě zatkli, takže 14 sekund musím tady být v téhle vesnici a potom mě to někdo hackne. A budu zase pryč. Ale jest dobrý, už je pustili, takže jdem to. Čekejte, hop. Takže, pustili skoro všechny. Takže jdem pryč z toho vězení, teď nevím, kudy se leze ven. Jo, určitě asi tady. Ten pro vězně. Ta pro policajty. A tady někdo je. Haha. On je furt ve vězení. Jak škoda, že mu nemůžu pomoct s tím, že mu dám jídlo. A teď musíme najít cestu ven. Hele, tudy rychle. Tady nejvíce hledaný z téhle hry je RTX. Aha, tak už ho asi zatkli. Chci zkusit jít ven. Upřímně nevím, kudy ven. Ale jest, možná se dostaneme z vězení pryč. Ne. Jo, on se umí dostat pryč. Takže to bude lehčí, než jsem čekal. No dobrý. To je asi to, jak jsem se tam zkusil dokázat. Ne! Takže tady jestli mě chytnou, tak to budu docela zadečku, ne, vlastně já mám tady své autíčko. Kamor se tady spavnu a jedeme. Ne, ty krásu, já mám zase skočit, já zpátky mám skočit do toho vězení, to bych nechtěl. A v příštím videu zkusíme být za policajta. Ale tohle je policajt. Ne, vody na mě, takže mě možná chytí. Ne, pomoc. Takže další 20 sekund ve vězení. Zkusíme ještě jednou, až nás chytěj, tak nevím. Ještě nevím, ještě vám to nebudu prozrazovat, co se stane, když nás chytěj. Tak, hop. Teď jsem vlastně zapomněl kudy. Ne, nezapomněl, doufám. Ne, nezapomněl, dobrý.
Rychle pojď nahoru se mnou. A dobrý. Ale zatím nikdo není hoden, takže policajtům se daří. Jo. Teď tudy návo nečeká na mě, takže teď to bude těžší. A teď jsem si řekl, že nepůjdu helikoptérou. A že to zkusíme nějaký podzemní cestou. Takže zkusíme tudy. Rychle. Tak. Teď nevím kudy, zkusíme tudy. Co je tady? Ne, vlastně jsem řekl, že helikoptéra ne, takže zkusíme jít jinudy. Co to je? Ne. Tak teď půjdu tudy. Tak to jsem nečekal. Ne mi to zabijete, že budu zase ve vězení asi. No, takže podzemní cestou to taky nešlo, takže zkusíme ještě poslední. A to je... Zkusím to proskákat, nebo když potkám helikoptéru, tak budu helikoptérou. To jsou nějaký zbraně a to je podle mě jenom ty. Pro policajty. No, je to jen pro policajty. No, oni se zatkli za to, že jsem mu něco vzal. Já mu vzal donut a on mě zatkl. Tak si tady sednu. Tak, teď už vím kudy. A rychle. Hele, tam je helikoptéra, takže zkusím řídit sám helikoptéru. I hate you. Tak, teď to nebude moc lehký, protože když... Proč zase zrovna mě?
Ne, proč mě? No, tak tímhle bych chtěl ukončit moje video z utécení vězňů a v příštím videu si zahrajeme, že si zahrajeme za policajta a budeme pouštět vězně ven. Takže tím bych chtěl ukončit moje video, doufám, že se ti video líbilo, dej like, odběr a zvoneček, by ti další takovýhle videa neuniklo, tak zatím čau.